Pro pořádný úklid našich domácností nebo kanceláří potřebujeme kvalitní pomocníky, no a naším dnešním typem budou vodní vysavače. Slečno Kašparová, řekněte mi na úvod, o jakých vysavačích si budeme povídat. Já bych dnes ráda divákům představila absolutní novinku v České republice. Jedná se o multifunkční vodní vysavače, které se vyrábějí v Německu. My takový vysavač tady máme, takže pojďme se na něj podívat a popsat si ho. Tento vodní vysavač je multifunkční. Můžeme s ním čistit vzduch, aromatizovat, inhalovat. Můžeme s ním samozřejmě vysávat jak suchou, tak ale i mokrou cestou. Ať už se jedná o podlahy, koberce, sedačky, matrace, je to opravdu multifunkční vodní vysavač. Tento vysavač se skládá ze dvou hlavních částí. První část je část motorová, kde vlastně máme separátor. Tento separátor zajistí to, že 99,998% nasátých nečistot zůstávají ve vodě a neprochází nikam dál. Tou druhou nejdůležitější částí je nádoba na vodu. Vysáváme přímo do téhleté nádoby. Díky tomu separátoru, který jsem již zmínila, vlastně tam zůstanou veškeré nasáté nečistoty. Tento multifunkční vodní vysavač žádné sáčky, žádné filtry ke svému provozu nepotřebuje, pouze 3 litry vody a samozřejmě zásuvku s elektrickým proudem. Po úklidu celé domácnosti stačí jednoduše vzít tento kyblík plný nečistot s vodou a vylít. Tak předpokládám, že k tomuto vysavači také existuje velké množství příslušenství. Přesně tak, ať už je to nástavec na utírání prachu, nástavec na vysávání tekutin, potom nástavce na vysávání, vytírání hladkých podlah, koberců, madrací, sedaček. Máme nástavec na mytí oken a samozřejmě i tento elektrický klepač nesmí chybět, který je určený na vysávání koberců a samozřejmě čalouněných věcí a především matrací, ze kterých vlastně až z hloubky 25 cm dostáváme ty nejjemnější částečky, jako je lidská kůže nebo roztoči. A samozřejmě máme i nástavce na úklid celého auta. V čem jsou hlavní výhody a přednosti právě těchto vysavačů v porovnání s jinými? Tento vodní vysavač má separátor. Je multifunkční a dá se s ním čistit dokonce i vzduch. Pracuje jenom na bázi vody, žádné sáčky, žádné filtry. Základní výbava se pohybuje přibližně od 25 000 korun, v kompletní výbavě do 45 000 korun. Ampuro přináší na trh nový multifunkční vodní vysavač německé výroby se separátorem Vivenzo. Žádné sáčky, žádné filtry, pouze 3 litry vody. Dokonalý úklid suchou i mokrou cestou, čistička vzduchu a další bohaté příslušenství, to je Vivenzo.